Čau lidi, já jsem zase Jano. Já jsem teďka zvedl takhle ruku a začal jsem natáčet, já jsem si tam neuvědomil, že tam mám nastavené gesta. A dneska vám vysvětlím, co budeme dělat. Dneska se tady podíváme, co vlastně může padnout z těch megaboxů a vlastně shrneme si, co bylo kdysi lepší, jestli byl lepší tam ten megabox, co byl v roce 2019, anebo tady tenhle ty megaboxy. Dneska se to dozvíte, co je lepší. Nejprve se podíváme na ty nové megaboxy. Nejprve jsou tady coiny, to máme 20%. Nejhorší je na tom to, že prostě z těch megaboxů padá okolo 20 až 60 coinů. Což je úplně na hovno, protože v normálně megaboxech ti vždycky padalo aspoň 500 coinů. Bylo to dobré, vždycky ti padalo hrozně moc coinů. Takže za mě jako moc to není OG, když ti prostě padá 20 coinů z megaboxu. Dostala 20 coinů, to padalo možná i v browboxech kdysi. No a 0,37 na 1000 coinů, to je strašně malá šance. To je jak šance na legendárku. Powerpointy 10 až 20, to jsou prostě věci, které by tam klidně ani nemusely být. Prostě to je úplně k ničemu reálně. Další blingy 10 až 30, 8, úplně stejné je to vlastně. A na ty coiny máš 0,3, powerpointy 0,1, na blingy 0,09, aby ti bylo 1000, tyhle. Jsou šance. Gemy 2,4 ti většinou padá, máš 9%. A viděl jsem, že ti tam padá i víc jakože gemů. Vím, že ti může padnout i třeba 8 gemů a tak. Šance mizivé úplně, ale vtipný, že na ty blingy a na gemy je úplně stejná šance, že 0,09 tisíc blingů a 0,09 100 gemů. A většinou to není přesně 100 gemů, je to trošku víc, třeba 100, 106 a tak. OK, přesouváme se tady k tady tomuhle. Rare skiny. 0,6. Mám, nejhorší na tom je, že tady je jenom pár těch skinů prakticky, že tam ti nemůže padnout úplně všechno, ale jsou tady jenom nějaké skiny, no, což je trošku škoda. Protože asi to já strašně moc těch skinů, co jsou tady, mám. Až na ty nové, co vyšly. Asi třeba 3/4 skinů jich mám. To je docela vtipný. Epické skiny, LRA. OK, tady jsou ty procenta, Hypercharge. OK, kámoš vypadal Hypercharge skin na Rika. Z prvního megaboxu free, takže je to lucky. Tady se přesouváme na Brawlery. Epický, 0,4, 0,4, jo. Mythic 0,1. Já bych si potřeboval tyho vzpomenout na ty šance z těch starých megaboxů a s vám tady dám tabulky. Peny tam padají, tady tyhle ikonky. Kdybyste nevěděli, tak ve starých megaboxů nemohly padat skiny a doublery a tikety. Tikety taky odstranili, ale doublery ty dali jako bonusový item, to byly vždycky bonusy. Samozřejmě tam padaly v těch megaboxech jenom postavy, gadgety a star power, to ti mohlo z toho padnout. Tak lidičky, snad to vidíte, snažil jsem se to dát nějak jako normálně, ty obrazovky, abyste to hezky viděli. A tady můžete vidět ty nové šance z těch nových megaboxů a tady jsou ty staré šance. Tady powerpointy byly 94%, to ti prostě padalo vždycky. To, kdybyste to nevěděli, tak to padalo tak, že ti padalo třeba 20 powerpointů na danou postavu, že ti, to nepower, že ti nepadly prostě jenom powerpointy, ale padly ti prostě powerpointy už na tu danou postavu. Plus samozřejmě coiny padaly z začátku. Takže to bylo dobré. Rare ti teďka z těch nových megaboxů nemůže padnout, Rare Brawler, což je asi vlastně dobře. Super Rare taky a epický, porovnáme šance. Na epického, kdy si byla 0,5, což je obrovská šance, na to, že v té době bylo méně postav. Takže předtím bylo na epickou postavu větší šance než teďko, OK. Na mytického, jo. Aj na Mythic byla větší šance než teďko, takže to je hodně špatný reálně. Protože prostě jak jsem říkal, tady v tom novém megaboxu ti toho může padnout tolik a ještě když jsou ty šance na ty postavy tak malé, tak to, že to pro free to play hráče, že mu padne nějaká postava,
to má úplně mezi uši. A Legendary bylo předtím 0,0384%. A teď to je 0,094, což je pozitivní, takže na legendárku mám té větší šance než kdysi, což je hodně dobrý. Takže legendary to je v pohodě. No a star power to tam nepadá, no. No a teďka si shrneme, co je asi lepší. Tak jakože, co se týče těch postav, ti lidi, co prostě chtějí postavy, tak prostě je to horší, co se týče toho dropu těch postav. Předtím to bylo mnohem lepší, prostě předtím mi přišlo, že když si otvírá Megabox, tak jsi měl strašně velkou šanci, že ti padne nějaká postava. Že sice to jsou tady nějaké procentuální šance, ale většinou, když si otvírá předtím Megabox, tak jsi měl strašně velkou šanci, že ti něco padne. Protože když ti tam byla šestka, tak to byla buď Star Power nebo Brawler. Co se týče postav, určitě lepší ten starý Megabox, ten nový. Z toho nového ti prostě ty postavy nepadají. Tak jako nemohlo by to pořád padat z těch nových, protože o to jsou ty kredity prostě, no. Co se týče coinů, starý Megabox opět vede. Takže možná, že vám tady ukážu bodování. Powerpointy. Určitě starý Megabox byl lepší. Blinky v té době neexistovaly. A v Megaboxu starém nepadalo nic takového. Ani Starpointy tam nepadaly. Takže ty blinky jsou fajn vlastně. Takže asi další bod pro nový Megabox. Gemy. To už si reálně nepamatuju. Asi fakt padaly z těch starých Megaboxů gemy. Ale myslím si, že úplně na tom samém začátku, ale spíš ne, spíš tam nepadaly moc gemy. Fakt jako chviličku, ale gemy moc nepadaly, ale tady, že ti padne 2 až 4 gemy. Jako, je to fajn, ale no, jako je to fajn asi, ale pro ty hráče, co si prostě to koupí za 80 gemů ty 2 megaboxy, což jsem já taky udělal, a dostanou 4 gemy, tak je to takový výsměch celkem. XP doublery, no to je sice dobrý, ale Megaboxu ti taky padaly XP doublery, sice, no když víc ti toho padalo, tam ti padalo, totiž v těch starých Megaboxech ti tam většinou padalo okolo 200 až 500, tady máš šance, že ti padne většinou 30 až 50 a 2000 doublerů máš malou šanci, takže to je spíš lepší v tom starém Megaboxu. Skiny, tak skiny nepadaly v tady těchto boxech. To byl reálně takový sen můj, jak byly ty staré megaboxy, aby tam prostě padaly skiny a tak. Ty megaboxy jsou teďkom spíš o těch skinech, nebo vyloženě prostě vždycky, když vyjde do té hry nějaký ten box, předtím to byly vajíčka, teďkom megaboxy, tak už to není o těch brawlerech, ale už je to prostě o těch skinů, no. Prostě ty braleři už se získávají přes ty kredity, tak už to prostě je, tak už to asi zůstane. Takže skiny, to je určitě plus nového Megaboxu. Penny to je určitě taky fajn. Jak dostáváš ty OG penny, to je dobrý. A player ikonky, tohle to je, určitě jsou body, navíc bot, taky bot. A to je asi všechno, co tady je. Za mě tady ta sezóna, jako ono to není OG nějaká sezóna, že bys tam vrátil úplně všechno. Prakticky se vrátili jenom megaboxy a vrátili se staré ikonky prostě. Takže jakože by to bylo nějaké šíleně OG. Kdyby to chtěli fakt udělat jakože brutálně dobré, aby to bylo fakt jakože brutálně OG, tak by prostě vrátili tikety prostě do těch modů třeba Rob Rumble, Boss Fight a tak. Že by tam prostě na chviličku vrátili tikety a zase byly by tam Brawl Boxy a tak, bylo by to zajímavý, nebo by tam aspoň třeba dali ty Megaboxy. Ale nevím no, jestli se prostě lidem budou líbit ty Megaboxy, což asi jo, tak by se mohlo stát, že to přijde už na věky do té hry, což by bylo hodně dobrý. A jestli na tohle video dáte nějaké ty lajky, třeba aspoň 5 lajků, bych byl rád, tak bych mohl třeba udělat 10 OG věcí, co znají jenom OG hráč, to by bylo docela zajímavý, ne? Ok, mě už vysychá v krku, už natáčím docela dlouho, nevím, co z toho vznikne z tady toho videa. Doufám, že to bude banger. Doufám, že jste ocenili novou kameru. No, kameru. A mobil. Na ten mobil vyjde někdy unboxing, až se mi bude chtít. No, a já se s vámi lidičky loučím. A u dalšího videa zase. Čau. A teď mi arašítky.